Takže ahoj, já tě vítám u nového videjka tady ze stavby mojí mapy Rinoutice. V minulém díle jste viděli, jak jsme budovali tuto hlavní tepnu, neboli silnici. No a dneska bych chtěl samozřejmě navázat jakoby dál. Jak můžete vidět, tak tady už jsem něco jakoby začal. Hnedka vám to ukážu. Můžete vidět, že nám tady vlastně udělali jakoby ostrůvky. Takže já jsem se rozhodl, že bych tady takhle udělal to zatím takhle a pospojoval to jakoby v Blenderu. To ještě uvidím, jestli to půjde nebo ne. Mělo by to fungovat. Pokud ne, tak to potom udělám nějak v programu Spline Street Constructor. Ono je to trošku těžší, než si člověk myslí, ale taky to jde, samozřejmě. Takže nějak zatím takhle to vypadá a dojel jsem prostě až podsud. Jo, tady už zase, když se na to podíváme, tak odsud, od křižovatky až sem nahoru, přesně pod tuhletu budovu, tak tady vlastně bude silniční most. Nejlépe tam udělat prostě ten silniční most a potom přes to přejet prostě tou silnicí. Jo. Ono se to takhle jako říká, ale není to tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Jo, máme tady opravdu odsud, podsud, a ještě to jde takhle jakoby nahoru, jo. Když se na to podíváme úplně, tak můžete vidět, že nám tady udělali opravdu ostrůvky. Těch ostrůvků je tady asi 4. Tak když už teda tady jsou, tak už to prostě udělám. Ale hele, v pohodě, nic se neděje. My totiž uděláme dneska to, že pojedeme touhletou takhle, ještě moment, já to takhle udělám, jste na to viděli. Přesně tahle ta celá silnice, tu chci dneska udělat. Splnit si prostě takovej ten, no prostě aby to bylo hotový, jo, a uděláme ji opravdu až podsud, takhle někde, takže to už by bylo tak nějak pro ten začátek, co jsem řekl, já půjdu tedy po této celé silnici, já jsem teda zvědavý, jestli ji vůbec uděláme, protože jak můžete vidět, to je brutální rozdíl, jo, takhle, ať se to nezdá, tak prostě je to tak. Jinak, šířka vlastně, co jsme dělali hlavní silnici, tak jsme dělali jakoby 8 metrů, tady si to představuji jako 6 metrů, protože vím, že tady ta šíře je tak nějak plus minus jakoby stejná, je to asi nějakých 5,70, 5,80, takže rovnou udělám 6 metrů. Ty dva traktory, co tady prostě pojedou, se tady by měly vejít jako úplně v pohodě, takže hele, OK prostě. Takže já si tady kliknu pěkně, já už to moc ani nebudu komentovat, to už jste viděli. Jo, tady jsem si to krásně poznačil, silnice 1, 2, ostrůvek 1, 2. Hlavně si to poznačte, aby vy jste tomu rozuměli. Takže já si tady dám transport grupu, opět si tady dám, hele, silnice 3. Tak, OK, asi takhle. No a teďka dáme znova. A ještě než to tam dáme, tak můžeme rovnou to takhle vzít a dáme si to do silnic, máme to takhle. Akorát, hele, super, takže já si tam dám create, primitive a plane. Fajn, ten plane si tam hodím do silnice 3, ale teďka abych v tom měl trošku nějaký jakoby pořádek, tak si to udělám tak, že si označím kolečkem myši a dám si to takhle mezi silnici a ostrůvek, jo, takhle, abyste tam měli tu čáru. Pustím kolečko myši a mám to tam, jo, takže takhle. Pak si rozkliknu silnice 3 a označím plane. Tak, teď ho nevidím, já dám CTRL-B, dáme to takhle, zase to nechci dávat úplně jakoby pryč z mapy, jen ať to je na té mapě. Tady vlastně upravovat skoro nic ani de facto nemusíme. Tady to je celkem v pohodě a krásně to na sebe navazuje, když se můžete tak nějak podívat. Ale nikdy ty snímky prostě letecký neberte úplně doslova, jo, že to je tak jako super, že to jde podle toho. Někde ano, ale někde je to strašně kostičkovatý a není to hezký prostě. Jak to vypadá takhle? Tady je vlastně jako rovinka. Tak. Ten bychom mohli dát třeba takhle. Ono je to většinou takový nezáživný tyhle ty videjka, ale pro někoho třeba dobrý. Ale asi takhle. Nechci to dělat jako, abych to měl někde tadyhle, jo, to už by nemuselo být úplně jakoby hezký.
Tady je chatová oblast, taková ta starší. Teďka už vím, no. Teď je to tady takový trošku dolů a tam doprava rovně a doprava a rovně a doleva a rovně a doprava a dolů a jste na hlavní silnici. Já už vím, no. Ty bláho. Dobře ty. Ty, jednou jsem dělal takhle silnici a měla ty bláho asi 200 planeů, neboli těch cube. To bylo teda něco šíleného. Ale prostě, když musíš, tak musíš, no. Musí se to udělat, to jako... Tak to je. Ale to takhle asi zhruba... OK. Dáme zase další. Tak, ale tady už by to šlo trošku jako takhle, takže... Ale jak to je tady? Tam to není moc vidět. Ale dejme tomu takhle. Tady už se to bude asi trochu stáčet. A tady už bych to malinko přece jenom stáčel, to už je vidět. Teďka to jde opravdu doleva, takže tady tomu začneme trošku pomáhat, asi takhle. A opět to stočíme. Ale opatrně. Ne, abyste to udělali hnedka takhle, jo. To už je moc potom. Já bych to udělal takhle. Jo, když člověk potom zná ty vychytávky, jak se to dělá a to, tak vám to usnadní strašně prostě tu práci jakoby s tím Giants editorem a celkově prostě. Člověk musí být trošku chytřejší, ale někdy ani já sám tomu to jako nerozumím, já de facto nerozumím skoro ničemu, jo. Ale člověk prostě pokud nejde po tom, co ho jakoby zajímá, jak to udělat rychlejc nebo lépe, tak to je potom práce na nic. Tak, Ctrl D. Tady asi takhle. A začínáme to malinko formovat. A zas to nedělejte jakoby ty pásky, aby byly jako hodně za sebou, jo. Protože to pak budete mít zvlněný, takový jako divný. Já jsem to taky dřív dělal, už to nedělám. Třeba aspoň to mějte takhle, ale nedávejte to nikdy takhle. Já to fakt dřív dělal, myslel jsem si, že to je lepší, ale není to lepší. Ale asi tak. A tady už začneme malinko takhle. Dáme to tady, tady to začneme opět trošku formovat. Tady zas to nefunguje, taky ne. Asi takhle pomálu. To by mělo stačit. Další dáme tady a pak už to je trošku rovnější. Já vím, že tady by měl být v tomhletom... Jo, určitě, tady bude mírný kopec. Tak, tady to dáme někam sem. Jo, to by stačilo. A tady bychom to mohli dát takhle. Ale tohle je OK, ale to je v pohodě. Tak. Další přidání plainu. Tak, OK, to dáme třeba fakt sem. Tak, tady to ještě malinko takhle zlomíme. Tak, fajn. Ty blavo, tady nevidím nic. Tak to bude hodně zajímavý. Ještě moment, takhle by to bylo v pohodě. Ale jo, hele, budeme se držet ty levý strany, to je tady vidět. A... uvidíme, co z toho vznikne. No, nějak to udělám tak, aby jsem to stihnul v tomhletom videu vám ukázat, jak ta silnice vypadá. Tak, co je tady za problém? Tyhle, to vůbec nejde. Všechny jdou a vždycky tady ten, tam je prostě problém. No, nejde mi to prostě doprava. Zkusím ještě hodit to takhle. Jo, teď to jde, no. Takže takhle. OK. Potom už z toho vyjedem a tady už to bude v pohodě. Jo, je to fakt jak dost blbnutý někdy, ale prostě je to tak. Tady by to mělo být tak nějak v pohodě, koukám. Potom budem točit až, takže točíme doprava za chvíli. Já jsem na to zvědavý, jak to bude první ten export, jak to bude vypadat. Ale snad dobře. Dáme to někam podsud. A tady už to začneme pomalu lámat. Doprava. Takže dáme to takhle. Takhle to bude
stačit, já to nechci lámat úplně na sílu. Horší to bude dělat za těma stromama, tyhle jsem zvědavý, jestli to teda půjde podle toho leteckýho snímku, ale já doufám, že jo. Tak tady už to bude chtít hodně teda. No, zas to nejde, tyhle mě fakt. Uděláme tentokrát takhle a ještě takhle. Jinak mám samozřejmě další jakoby novinky, ale to všechno postupně, jo, to musím vám dávkovat, abyste měli tak nějak něco pořád. Takže samozřejmě půjde jakoby o stavbu tady mapy Rinotice, takže určitě budete fakt koukat, stojí to za to. Tak jak to tady vypadá? Ono jenom než se člověk naučí jakoby používat správně ty tlačítka, jo, ty kombinace prostě těch kláves, to je úplně to stejný jako v Blenderu, já jsem tam vždycky ztracenej, tyjo. Jenom o to prostě se to naučit. Jo, když se to naučíš jako prostě ve všem, tak seš úplně v pohodě, ale pak seš z toho normálně nervózní, když to nevíš, tyjo, to je fakt šílený. Tak, pojď kámo. Tak, mrsknem tam další. Asi takhle. Zrotujem, ale už to začíná pomalu fungovat, bych řekl. Ono právě, jak je člověk s tím planem a potřebuje jet třeba takhle, tak to třeba funguje a potom začneš jakoby točit ten plane jakoby na jinou stranu nebo do zatáčky a najednou to přestává fungovat. Jo, to se taky jakoby často stává. Teďka už ne, teďka už je to mnohem lepší, ale stejně. CTRL-D, CTRL-B, ty bláho. Tohle jenom na této silnici se zapamatujete jenom ty klávesové zkratky, jako to mi neříkejte. To je fakt šílený. Tak, jdeme na to. Uděláme boom. Tady už vidíme, že malinko se nám to jakoby jede někam doprava. Ale jenom malinko. Já bych to zatím tak nějak ani neto. Jo, je pravdou, že tady už to jde malinko, ale jako nechci to táhnout zbytečně takhle. Protože vím, jak to tam je. Mám tu představu. Sem? Jo, může být. Super. Jo, ideálka. Jo, teď to jde krásně. Jak říkám, jak to začne fungovat všechno, jak má, tak je to lahoda, ty vole. Tak vás to začne i bavit. To je pochopitelná věc. Jo. Můžeme vidět, že fakt to funguje. No a vidíte. A tady už přijíždíme přímo do vesnice. Tak to je fajn. Minimálně takhle. Jak to vypadá takhle? Takhle by to šlo, to je v pohodě. Tak, OK. CTRL-D. A klasika, přesně jak říkáš, CTRL-B, máš pravdu. Jo, musím u toho i broukat, protože ty bláho, je to dlouhý, ale samo se to nepostaví. Ale jak to vychází jako takhle? Ty vole, jsme dobrý. Tohle je v pohodě. Já vím, že tady je právě to, že už to jde jakoby dolů. Já se takhle podívám, jo, ale tak to je odsaď někde, takže to je v pohodě. Tak si to akorát chci pohlídat. No, ono se to nezdá a už to natáčím, ty bláho, takových 40 minut. 40 minut pokládáme jenom ty plainy. Jo, tady ty plainy prostě nejsou vidět. No, to bude právě ono. Tady se toho fakt bojím. No, tak to bude hodně zajímavý. Tohle by mělo asi tak nějak fungovat. Dejme tomu malinko, může mít tam a jako takhle, ale ještě moment. Ale jo, hele, to je v pohodě. Jo, a dejte to prostě, aby to bylo viditelný, hlavně tak ten plane. Když dejme tomu takhle. No, tady jsem si ho dal trošku jakoby ze strany, že na to nevidím právě. Hele, ale to když tak potom upravím, to potom není problém. Jinak, když takhle pracujete dlouho a dáváte tyhle ty plainy nebo prostě něco, cokoliv,
tak si nezapomínejte to ukládat. Vidíte sami, že i já se teďka vůbec neukládám. Teďka, kdyby mi to spadlo, prostě kdykoliv, tak prostě můžu nadávat akorát sám sobě. Jo. Takže ze mě si teďka teda příklad neberte. Takže teďka jdi rovnou sem nahoru a dej safe. Sichr je sichr. To už vím, bohužel. Vidím to tak na 2 na 3 a víc ne, prostě. Hele, si takhle. Tak, super, hele, dáme to tam pěkně. Asi někde podsud. Tady z Blenderu udělám někam odsud. To takhle napojím na tuhletu silnici. A zase odsud to napojím třeba sem. Tohle je přesně to, co jsem chtěl. Takže přátelé, my máme tedy hotovou tuhletu celou silnici. No a teďka to uděláme tak, že si ji půjdeme prostě a jednoduše vyexportovat. Takže sám se na to zvědavej, jako ne, že ne, to jako fakt, že jo. Docela se i bojím, takže já jako hlavně doufám, že tam nebude tolik chyb, jo, takže možností je fakt hodně, jako. Takže přátelé, jdeme to normálně vyexportovat a budeme se modlit, aby to bylo víceméně bez chyb. Takže já si tady označím silnice 3, file, export selection, export, tak, OK. No a teď jsem tady v tom programku Spline Street Constructor a nahrajeme svůj profil, takže moje silnice, dobrý. Teď si tam hodím ten export, tady taky export, silnice 3 a 6 metrů. Tak, teď je to v pořádku. No teďka samozřejmě si můžem vybrat tu danou texturu, já už tady vlastně mám, to už mám z minula. Já si akorát, no vlastně jo, můžem to takhle nechat, jak to je, takže v pořádku. Ale ještě než se do toho pustíme, tak bych chtěl akorát říct, že už vím, co je to lange a co je to bright. Takže já vám to řeknu teďka a to lange, to znamená délka té dané textury a bright znamená šířka té dané textury. Takže já bych vám to ještě rychle jakoby ozvláštnil, abyste tak nějak věděli. Takže když my tady máme třeba tuto texturu, ten 59 rext, takhle to otevřu, my si ji najdeme a vidíme, že to je přesně tahleta. A teďka vidíme, že 512 na 2048. Ale my můžeme udělat to takhle, dáme vlastnosti, tak, a půjdeme do podrobnosti a tady přesně vidíte šířka 512. Jo? Což znamená, že já bych měl správně přepsat na 512. Takže takhle. Takže klidně to i udělám. Jo? Člověk se prostě jakoby učí, jo? Takže v pořádku. Musíte si to vyzkoušet, ale myslím si, že dobrý poznatek a aspoň jsme zase o kousek dál. Takže tak. No, takže my máme teda všechno, OK, a dáme go. A tentokrát opravdu můžete vidět, že tady máme chybu, takže je to spline někde 28-29. Takže pojďme se tedy podívat na spline 28-29. Sám jsem na to fakt zvědavej. To musí být někde ze začátku a vsadím se, že to bude někde tadyhle v těch místech, jak to tady je, protože někdy v tom je takovej bordel. Já mám první plane, ale neukazuje to první plane. To je právě na tomto zajímavý. A dám druhý a je to první. Dobrá, dobrá. Takže to bylo 27, 28, ne? Takhle nějak to bylo. Ale zatím tady je to v pořádku. Kde pak je? Jasný, je to tady. To bude určitě někde tady v tom. No. Tak. Moment, posvítíme si na to, jo. Tady máme 27. Tady by ale problém neměl být, tady je všechno úplně v richtiku. Aha. Já už asi vím, kde je problém. No, to se vám taky jakoby může stát. Chci tím jenom říct, že vy jak dáte to CTRL D, jako já jsem dával,
A já takhle, jak u toho mluvím, tak dám vždycky to Ctrl D, tím máte automaticky jakoby skopírovaný, že jo? A potom dám Ctrl B. Ale já, jak jsem to dal, tak automaticky mě to nešlo, tak jsem dal znova to Ctrl D a tím pádem já tam mám vlastně jakoby dvě v sobě. Takže můžeme se podívat, že když takhle udělám, jo, vidíte, mám tady další. Takže tenhle ten normálně vymažu. Hodně se mi to stává, hodně i v tamté mapě se mi to stávalo, že prostě člověk jede a prostě to tak je. Takže, hele, OK. My to jenom akorát znova nahrajem. Tak, a zkusíme. Jo, a můžete vidět, úplně bez problému. Takže když prostě tohleto se vám stane, vždycky se na to prostě podívejte. Tak, my to tedy máme. Teď. A je to tam. Takhle, jak vidíte tu zelený export, tak tohleto jsme všechno dneska udělali. Což je hodně fajn, hodně jako dobrý. A můžete vidět, že vám to jakoby fakt usnadní veškerou práci. Je pravdou to, že dělal jsem na tom vlastně de facto 3/4 hodiny, hodinu, jo, ale stojí to za to. Jo, můžeme vidět, že není to špatný, vůbec to není špatný. No, hele, a krásně nám to vypilovalo tu zatáčku, tak to jsem fajně rád teda. To jako opravdu jo, protože někdy to je tak, že se to zlomí a je to fakt hnusný. Určitě tady bude něco, co se bude muset opravit, někdy se to povede na poprvý, někdy vůbec. Tady už dokonce vidím, že tady je právě nějaký ten problém. Tady by to chtělo možná trochu sem doprava a tady zase trochu doleva. Takže jo, hele, tady je to super, my pokračujeme dál, tady by mělo být to trošku jít nahoru, jasný, je to tady. Na to se potom samozřejmě ještě podívám, protože to ještě bude potřebovat trošku jakoby poupravit. Jinak je to celkem fajn. Tady je takovej kopec a potom to jde dolů. Tady možná malinko to trošku jako je takový zvláštní. Tady by to chtělo trošku doleva. Já rozhodně jako se na to mrknu. Poopravím to a tak. A ono to bude dobrý. Ale takhle to vypadá. Já si schválně stoupnu takhle, abyste viděli, že takhle to jde opravdu dolů. Takhle no, tady budu muset mít trošku víc práce, jak na to koukám. Noho, tady jsme to nějak neuhlídali. Tady je to trochu dokřiva. Takže, jak říkám, já si s tím dám trošku nějakou práci. Poopravím, jak říkám, tu silnici. Tak, já jsem si tady vzal traktor Zetor 7245. No a zkusíme tedy prubnout tu naši silnici. A sám jsem na to zvědavej, jak moc to bude skákat a tak, takže možný to někde je. Ale samozřejmě silnice jsou vždycky od toho, aby nemůžou být úplně jakoby rovný a tak. Vždycky tam je prostě nějaký sklon, úhel nebo díra a tak, takže uvidíme, takže jdeme na to. Já tady tedy odbočím a tak můžem hnedka vidět, že tady je to úplně v pohodě pro ty dva traktory, když to dáme. Jo. Opravdu místa je tady jakoby dost na tady tu starší techniku. Samozřejmě velká technika je blbost a velkou techniku tady ani jakoby nechci. No, tady je to pěkně vykutaný, opravdu ten terén, takhle to tady opravdu je. Takže v pořádku. Tak, takhle pojedeme krásně od té hlavní silnice nahoru a pojedeme vlastně směr jakoby další vesnice a tou je Polesí. Tak, tady krásně vyjedete. Jo, a tady hnedka můžete sjet třeba tady k tomuhle velkému, obrovskému poli, takže jo, tady to bude super. Krásně se na to kouká, silnice celkem opravdu v pořádku. A to je jenom kvůli tomu, vám to ukazuju samozřejmě, teďka to není úplně ještě jakoby finálovka, ještě jsem tady zapomněl terén trochu dorovnat, ale OK.
Ale dal jsem si tu práci prostě a hodinu a půl jsem tady piloval prostě tu silnici ještě, takže srovnával, narovnával a hlavně, aby ty zatáčky byly jakoby v pořádku a vypadalo to dobře, takže teďka opravdu jsem, tak říkajíc, vlastně de facto skoro spokojený, protože vždycky něco říkám najdete. Tady taky vidím ještě trošku, já jsem hlavně pracoval na tamté půlce, ta byla celkem v pohodě, mohli jste vidět sami, že tam problém nějaký nebyl, tady je to trošku takový ještě pod, jako zvlněný, ale jak to vypadá takhle, tady si fakt můžete všimnout, že to jde jakoby nahoru dolů, což je jakoby v pořádku, ale zase se mi nelíbí, jako třeba tady můžete fakt vidět, tady je to nahoru a dolů. Je to trošku no, ale s tím se dá, říkám, ještě pohrát, takže v pořádku. Ještě určitě se na to podívám, ale věřte, že ta silnice vypadala mnohem hůř teda jako. Tak jo přátelé, tohle by bylo už pro dnešní videjko všechno, já doufám, že videjko se ti líbilo. Pokud ano, tak tam dej odběr, like, sdílej, anebo napiš něco do komentářů. A já už se na tebe těším opět u dalšího videjka tady ze stavby mojí mapy Rinoutice. Tak jo, měj se a zase někdy. Čau.